Du sei! Na, ja nicht, wo, ja nicht. Kuscher! Zustand! Ty vole, týden se to trénoval, jde to vidět, dobrý, dobrý. Kuscher! Asi, zůstaň! Dá to rádě, co myslíš? Ne. Zivop! Wow! Cusho! Bravo, bravo!
Jdeme ke mně! Wow. Nehyu. Revír! Naposled jsme to trénovali před půl rokem. Ho měla v rypáku. Makej, ano. Nevadí. Bravo. Bravo, Duši, bravo!